tu. Píče. Ani neumí pořádně řídit. Opila. Trošku hodně opila. První den na kole. Je. Ano. Jo, jsem první den na kole. A to. Jo, už jsem mi 30, vyšel jsem první den na kole, takže už jo. Už na to umím skvělý triky, jo. Papa! Když se skvěle učí, skvěle baví. Pojedu teda rychle, to je zábavy. Ono jde auto, že se má udělat. Jo. Počkej, to bude samé ještě. Já budu muset dojet domů. Ty vážně mi to vyspokojila. Ano? Jo, jasně, já jsem už 18. rok na kole, jo? Vypadá to jako, že jsem první, jo? Ne, já jsem první! Teda první je to, ano. Tak, uvidím, jak dojedu domů. Od vás jedu rychle! No, fakt jde. O rok později. Tak, to se Hollywood.